Čus. Měli jsme tady reakce na motivátory, měli jsme tady reakce na demotivátory, posledních pár dní takový trendíček u mě na kanále a v komentářích jsem našel hyborec, mrkni na lovců v deník. Koukám na jeho videa, nechce se mi řešit hodinový a dvouhodinový streamy a podobně, ale vidím tady 11 minutový video. Jedna věta, co říkají beta chlapy. Jedenáct minut. To by se mohli zvládnout, ne? By mě zajímalo, co říkají beta chlapi. V komentářích u sebe jsem viděl, bracho, něco jako alfa, beta, sigma neexistuje. To je všechno vyvrácená fáma od vlků. Chápu? Přesto alfa a beta samec existuje. Samec, který uhne tomu silnějšímu, tomu výraznějšímu, tomu průbojnějšímu, tomu... Chápeme se. Jo? Jedna věta, která je velmi spolehlivým indikátorem toho, že máš v oblasti balení žen a holek a v oblasti vztahu před sebou ještě hodně práce. Že zkrátka zatím ještě nejsi... Al... Já jsem si nikdy teda nemyslel, že by balení holek mohl být sport a koníček, takže prostě chci zbalit jednu jedinou ženskou, u které zároveň chci, aby zbalila na mě a byli jsme spolu celý život. Nějakou dobu se mi to živě nedařilo, že jsem jsem až ve 40. Fachlapem, který by byl úplně sebevědomý, uvolněný, nezávislý na výsledku a který by měl hlavně mentalitu hojnosti. To znamená, že ženy v jeho životě nepředstavují nějaký zásadně speciální fenomén a že jich má zkrátka v životě hodně. Jak ta věta zní. Asi nějak no? takhle. V různých verzích. Jak ano. ji dostanu zpátky. Prosím, tak to snad ne. Chápu, že to spousta chlapců řeší a víceméně něco podobného mi přijde, že řeší i Sibiřan, jak jich dostanu zpátky, prostě neudělat ten krok dál, ale zaseknout se na místě. Chápu, rozumím, pojďme. Poraďte mi, jak ji získám zpět. Chlapi, sledující lovcova deníku, moji fanoušci, mi pravidelně zasílají dotazy tohoto typu v různých kontextech samozřejmě. Jeden z nejčastějších kontextů je, měl jsem vztah s holkou, ona byla parádní, no ale nakonec jsme se rozešli. Něčím jsem ji naštval, nebo prostě se rozhodla mě opustit a rozešli jsme se. Jak ji získám zpátky? Ale další z možných kontextů je třeba balím holku, je velmi atraktivní, všechno to šlo dobře, jako po másle, už jsem se viděl u ní v posteli, nebo jsem ji viděl u sebe nahou v posteli. Hustý. A najednou jsem ji něčím naštval, něčím jsem to podělal, ona se naštvala a přerušila se mnou, Kontakt. Takže to víceméně budeme brát jako tak, že tady budeme řešit balení holky do postele. Nebo o co jako jde. Protože, OK, um, já si to doposlechnout, uvidím. Prosím, poraďte mi, jak ji získám zpět. Jdeme si tady tuhletu větu trochu rozebrat. Co pro tebe znamená, když si opakovaně říkáš nebo se ti opakuje v hlavě? Jinak na tohle je lovců denní, který ti přináší užitečné rady, typy a informace, mimo jiné na to téma, jak být v životě alfa chlap. Nejlépe nový alfa chlap lovec, který žije zajímavý, autentický život, má skvělý vztahy se ženskými. má. nestačil by skvělý vztah s jednou ženskou? Jako vztah? Ale dobrý, OK. Alfa, samec, lovec. Už teď mě to přijde, že se velmi brzo dopracujeme k něčemu nemoc příjemnému. A má krásný dlouhodobě spokojený vztahy, který mu z 99% přináší do života radost a potěšení, nikoli v traumata, dramata a podobné negativní elementy. Hoď. Hoď tam like, odběr, jasně. Takže de facto takový jako zápisník kníka, vnímám to dobře nebo to vnímám úplně zkresleně? tam palec nahoru a samozřejmě klidně na odebírat. Pokud ještě neodebíráš ne. lovců deník, ať ti neuteče žádný další video ohledně chlapského seberozvoje. Hned úvodem. Tý... <laughs> Vždycky, když slyším seberozvoj, tak už na to začíná mít alergii. Už normálně slyším seberozvoj a pojď. Jeden tě naučí tohle, druhý tě naučí tamto, třetí tě naučí lovit ženský. Hele, se o internetu a čuměním na videa. Nikde žádnou ženu, ani muže, ani kohokoliv jiného nezbalíš. Že pokud se ti v hlavě opakovaně honí tato otázka, jak ji získám zpět, jak dostanu zpátky do života tu jednu výjimečnou ženu jednorožce, bez které už nikdy nebudu šťastný, tak se nemusíš za nic stydět. Holt naprostá většina z nás se nenarodila jako sebevědomí alfachlapy, musíme se tam dopracovat pomocí seberozvoje a pomocí rád zkušenějších autorů a kámošů. Ježíši kres, tady zkriční, kdo chce radit jak se máš chovat vůči ženám, hle, tak se otoč, běž pryč od toho člověka. Přijde mi to, aktuálně si přijdu, jakože Zeb Brnigen a radí Kifovi. Uvidíme. Od toho je tady lovců deník. Na druhou stranu ber to jako takovou spolehlivou diagnostiku toho, že zkrátka v oblasti balení vztahu a v oblasti randění nejsi ještě tam, kde bys měl být, aby si žil opravdu spokojený, autentický život. Takže Máme tady druhý, v, t, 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 jako video předtím, tady si zase človíček zamiloval výraz autentický, aby si žil spokojený autentický život, už to slyším asi po páté. Repetice jsou hrozný, ok. Jak zní ideální odpověď tady na tu magickou otázku, jak ji získám zpět? Sadil bych klidně nějaký prachy, že téměř snad 100% chlapů, kteří tuto otázku kladou, si představují nějaký kouzelný návod, nějakou kouzelnou formuli, jak tuto ženu získají zkrátka zpátky. Jedno velký kouzelný gesto. Byli Kdyby by nejradši, kdybych já k ním přišel a řekl jim, hele, tady mám speciální nápoj kouzelný, vyrobil jsem to z rohu jednorožce rozdrceného, z tygřích varlat, z kosmických čmeláků a z prostaty mexický uhrančivý žáby z jižní Sri Lanky. Hodí to do pití té holce a ona se do tebe zamiluje a bude s tebou zase chtít být. Vrátí se k tobě zpátky. Haleluja. Je to opravdu ideální reakce a odpověď na tuto otázku? Samozřejmě, že ne, je to úplná blbost. Hned ti vysvětlím proč. Představ si, že opravdu by se něco takového stalo, já bych ti dal kouzelný nápoj a tato holka by se k tobě vrátila a trávili byste spolu ve vztahu další týdny, měsíce, možná roky. Co by se postupem času stalo? Tvoje emocionální vazba, tvoje emocionální závislost na této ženě neboli holky týda by se s velkou pravděpodobností prohlubovala. Trávili byste spolu více času, ty byste... Já si, no já nevím, já bych možná řekl, že spíš uh, by ta emocionální vazba pominula, protože prostě a jednoduše víš, že ji máš jistou díky nějakému kouzelnému lektvaru. Chápeš? A začneš toho zneužívat a začneš prostě využívat té vysosné pozici, že ona je tobě zamilovaná díky kouzlu, no dobře, OK. OK, pojďme. Jsi do vašeho vztahu investoval své emoce, energii, čas peníze pravděpodobně. Čím více je těchto zdrojů bys do této holky investoval, tím by se prohlubovala daná emocionální závislost na dané ženě. A jak už jsem na lovcově deníku mnohokrát řekl, tak holky týda neboli emocionální závislost na jediné ženě, to je mor dnešních chlapů. <tějí> to si děláš srandu, ne? Toto je, doslo, toto je doslova joke, ne? Takže když jsem chlap, který miluje jednu jedinou ženu, tak jsem jako marňák? Ty vole. Co to to je, ty jo? Nebezpečí číslo jedna pro každýho moderního chlapa. Jakmile máš holky týdu, tak všechno v tvém životě jde do kopru. Od tvý fyzické kondice, po psychickou kondici a samozřejmě taky výkon v zaměstnání, při studiu a celkově životní spokojenost. Nice Mě by zajímalo, kam se tohle toto dostane, protože zatím mi to přijde, že si na ten člověk myslí, že když jsi v monogamním vztahu s jednou ženou, tak jde všecko do kytek. Což jako blbost. Že jo. Chlapy opravdu vidí svůj život totálně v troskách poté, co mají třeba několik týdnů, měsíců, nedej bože, let, holky týdu. Já jsem s mojí manželkou sedm let. Cvičím vám dobrý peníze, mám čas streamovat, mám čas se bavit, mám čas na svý koničky, co dělám špatně? Představme si tedy, že daný vztah s holkou by pokračoval, jenže stejně by nakonec bohužel dospěl ke svému konci. A tady Tak to jsme mu dal moc dobrý kouzelný nápoj, že jo? Se nenech mílit, buď racionální chlap a podívej se například na statistiky. V dnešní době ženy iniciují 70 až 80 rozchodů a rozvodů. Mohl bych vidět odkaz na tyhle ty statistiky? Mohl bych někde vidět nějakou něco jiného, než je cucečka z prstu? Samozřejmě, že nemohl, chápu, jasně. OK, půjdeme se na to podívat. V roce 2020 se jednalo, navrhovatelem byla žena, 25% Praha, 36,7% ústecký kraj. Ano, statistika vycucaná vyloženě z prstu, těch 70%, ano? Dobře, můžeme jít dál. První blbost, první totální blbost. Daná holka by si řekla, že už jí prostě nebavíš, nebo že našla třeba atraktivnějšího chlapa a tak dále a tak dále. Já teď má to cenu poslouchat celý dál, když víme, že statistika, kterou uvedli, je záměrně deformovaná a záměrně pokřivená tak, aby to jemu vyhovovalo. O čem jsme se bavili minule, uvádím extrémy, uvádím příliš obecné příklady, zjednodušuju. Absolutně. Jsme tady zase ve stejným gardu. Zjednodušuju. Nějak si to napočítám, zjednoduším to plesk a hotovo, pojďme. Z nějakého důvodu by se s tebou rozešla. To znamená, ty bys si předtím získal zpět, ale kde bys byl v danou situaci, opět, jak jinak, v p***li. Holky týda by tě totálně drtila a opět bys přede mnou klečel na kolenou a prosil o ten kouzelný nápoj, aby si opět získal zpět. To je celkem zoufalá situace, co říkáš? Jak tedy přijde. Vidím tady jedno jediné zoufalství. Zatím tady vidím jedno jediné zoufalství. Ukaž se. Mimochodem, s těma rukama, jestli zvedáš tuhle tučinku, tak já jsem čínský marmeládník. Mnohem lepší, mnohem univerzálnější a mnohem zdravější odpověď na dotaz typu, jaký získám zpět. Za prvý odpověď je Ber to jako diagnózu toho, že nejsi v oblasti vztahu ještě tam, kde bys měl být. Za druhý začni na sobě makat a začni se posouvat dál. Jednak pomocí vzdělávání se, třeba toho, že sleduješ lovců deník a samozřejmě potom tak... Prosím tě, pokud chceš vzdělávat, nesleduj lovců deník. Já? Zatím, zatím jedno vzorový video mrtě keců vlastně voníčem a statistika vycucená z prstu. Gratuluju. Toho, že poznatky, které načerpáš třeba tady na lovcově deníku nebo z mých knih, e-knih a kurzů lovců v trénink, taky použiješ a implementuješ v praxi. To je velmi důležitý. Je důležité, když jsi motivátor, mít knihu vydanou. Když jsi demotivátor, je potřeba vydat ještě víc knih. A uh, je potřeba se v 11-minutovém videu za 6 minut nevyžvejknout. To je skvělý. V tuhle chvíli se podělím o svůj osobní přístup, o svoje osobní zážitky. Já potom s dovolením taky. Jak se konkrétně individuálně cítím já, pokud nějaká žena odejde z mého života? Já v dnešní době navazuju a udržu dlouhodobě funkční spokojené, otevřené vztahy s několika atraktivními ženami. Ty vztahy mi přinášejí do života z naprosté většiny z 95 a více procent zkrátka to pozitivní, potom případně to neutrální a toho špatného třeba dramat, je tam opravdu velmi, velmi málo. Ale samozřejmě nepopírám, že občas nastane situace, kdy nějaká... Tak jak to vidím v četu, no, Ravek, nějak mu nevěřím, nějak mu taky nevěřím. Stovky přítelkyň, říkejte mi majzlík. Žena třeba zmizí z mého života, může se jednat třeba o kamarádku z benefity, milenku v otevřeném vztahu, nebo třeba přítelkyni v otevřeném vztahu na té nižší úrovni. Může se mi taky stát, že... Má vztah několik, ty máš vztahy několika úrovní? Hle prosím tě, to je strašně smutný, to co já tady poslouchám, ty Tady je udělaná jakože flex pracovna. A sorry, nebaš tím z toho nic. Třeba holka, se kterou komunikuju a kterou třeba svádím, tak jednoduše zmizí z mého života. Třeba mě odmítne. Myslíš si, že někde píšu velmi horečně jiným koučům, nebo se mi neustále honí v hlavě otázka, jak ji získám zpět? Samozřejmě, že ne. Možná v ten daný moment to není úplně nejšťastnější chvíle mého života, kdy ona mi oznámí: Hele, Michale, nazdar, uvidíme se někdy v, taky v, Michal. v životě, nebo na jiný planetě a tak dále. Není to asi úplně nejšťastnější moment, ale jinak se pousměju, pokrčím rameny, jsem naprosto uvolněný a řeknu si výborně, fajn, nedá se nic dělat. Daná holka s velkou pravděpodobností akorát uvolnila místo v mém životě jiné, pravděpodobně ještě atraktivnější a zajímavější ženě. Ježíši Kriste, pravděpodobně ještě atraktivnější a zajímavější. Hele, to jsou takový kedy, které možná můžou fungovat na děti na základce, jako sorry, na mě to nefunguje vůbec. Týho. Ale ano, souhlasím s jednou věcí. Každý rozchod, který jsem kdy v životě prodělal, mě posunul blíž tomu jedinému kvalitnímu vztahu, po kterým jsem toužil. Případně, pokud se třeba dnes večer neuvidíme, skvělý, mám alespoň více času a více prostoru pro práci na své životní misi. Toto je podle mého pevného přesvědčení mindset, který je mnohem, mnohem zdravější, nežli ono neustále opakování té magické věty, jak ji pro Boha získám zpět a jak budu zase v životě šťastný. Měl jsem toto sebevědomí, tuto uvolněnost, tuto nezávislost na výsledku, tuto mentalitu hojnosti vždycky narod. Jsem se už takový. Tuto mentalitu hojnosti? Okay, okay. No jasně, že ne. Před mnoha lety jsem zažíval podobné pocity jako kluci na lovcově deníku, co kladou tuto otázku. A proto jsem schopen vžít se do jejich role. Cítím ty nepříjemné emoce, ten zmatek, co máš v hlavě, to, že se nemůžeš soustředit na další důležitosti. Já už taky cítím zmatek v hlavě, jen tak mezi řeči. ...věci ve svém životě a tvůj život zkrátka chátrá a jde do kopru. A z toho důvodu jsem právě přesečen, že je potřeba toto řešit. A je potřeba k tomu přistupovat racionálně a funkčně. Najdi si několik ženských. To je fakt skvělý, tyvole, to je sk to báječný. Jaký jsou nejlepší metody, nejlepší způsoby, jak se dostat z mentality nedostatku k mentalitě hojnosti? Za prvý, měj v životě životní misi, zejména pokud jsi starší 30 let. Více informací Tuž o... To už vidím, ty vole, zbalí a mějte. To je mise? To není mise, že jo? Neboj se, mise když máš smise. Si děláš srandu. Kámo, okej, okay, pojďme. Ohledně životní mise nechávám ve videu fíčku. Je tomu věnovaný celý komplexní video a kapitola na www.lovcudeník.cz. Dalším velmi důležitým krokem je buď ve fyzické kondici, otužuj se, pravidelně medituj. <laughs> Hej, oni by si mohli s tím ou, olehlou podat ruce, Doslova jako. OK, pojďme dál. A Switch, minimálně jednou za 48 hodin Chlapci, co jsou v dobrý fyzické kondici, mají nižší pravděpodobnost, že skončí v holky týdně. No a poté samozřejmě velmi důležitý krok: zlepši svou game neboli svou schopnost svádět ženy a přivádět si atraktivní ženy do života. Pos... Ale prosím tě, tak. Hej, já se tady normálně složím smíchy, jo. A ještě ten závěr, zlepší svou game, schopnost svádět ženy. Jsou dva způsoby života, který můžeš výst. Můžeš být takzvaný kníh, střídat holky, dlabat na to, být psychicky dutá dýně, totálně bezemoční a víceméně totálně bez úspěchu. Můžeš doufat v to, že zasuneš, můžeš někdy lovit holky, a nebo prostě a jednoduše nebuď úplný byl, jo, chovej se k holkám normálně, chovej se k holkám jako k sobě rovným lidem, který není potřeba balit a lovit. jim na vědomí, že jsou to rovnocený partnerky a ty si jejich rovnoceným partnerem a pro boha hlavně nebuď vemeno, který si myslí, vy tady vidím na monitoru, že potřebuješ mít game set. Musíš být vymedito vymeditovaný, vysportovaný řízek, který balí spoustu holek, aby narazil na tu pravou, nebo aby narazil na nějakou zajímavou pohlavní chorobu, nebo kvůli čemu. Toto je hrozný. Toto je... <laughs> Tady píše Ravek v komentářích. To je jak Rimrova kniha, jak balit holky pomocí hypnozy. To je normální doslova, aby jsme Budeme tady lovcovi říkat majzlík, protože už měl stovky a stovky přítelky a já nevím, co všechno toto. To je absolutně nefunkční. Prostě nebuk šašek. Nechovej se jak totální trouba k holkám. Neber je jako kus nábytku, neber je jako matraci, neber je jako věc bere jako partnerky, jako rovnocenýho člověka vedle tebe. Neboj bambus, neboť bambus a neposlouchej takovýhle rady. Rady od takového člověka jediný, co udělají, že tě připraví o jakoukoliv holku v tvém životě. Ne, že jich budeš mít 10, 15, 20, ale budeš jich mít rovnou nulu. Bares ti může slíbit, že budeš mít pětkrát víc holek, ale pětkrát nula je furt nula. Nic prázdno, pusta, Jediné, co budeš dávat, je ručko, dílo, pěkně, pu, levou jako od pravou jako doma. Statistiky, špatný, vycucaný z prstu, to je celý prostě marnost, jo. Ale dobrý, cením aspoň jednu věc, aspoň jeden z mála motivátorů, který má nějaký slovník, je schopný mluvit, byť teda je evidentní, že se poslouchá ještě raději, než já poslouchám sám sebe, ale zbytek hotovo. Až se s tebou nějaká žena rozejde příště a nenech se mílit, v dnešní době ženy rády opouštějí muže, jo, jasně. to dokazují a s velkou pravděpodobností v životě v budoucnu zažiješ. Tak mohl bych vidět další statistiky? Ne, zase ne, že? No jo, samozřejmě, jasně, chápu. Statistiky to dokazují, jaký statistiky? Je jich spousta. Nějaký fakta, nějaký tvrdý data. Mope. Ještě nějaké rozchody, nedej bože, rozvody. No tak, až se to stane, tak nebudeš zničený, ale budeš se cítit uvolněně. Pro... Tak jestli nebudeš po rozchodu zničený, tak moc dobře víš, proč se s tebou ta holka rozešla. Nejspíš proto, že si absolutně nedal najevo, že ji miluješ, ale chápu, to by byla asi holky týdna dát holce na vědomí, že ona je ta pravá, že ji miluje, že ti s dobře, teda pokud ti s je, samozřejmě dobře. Proboha, nebuď banán, neposlouchej tohle. Jestliže se s holkou milujete, nenech si zkazit vztah takovýma dle Protože budeš pevně věřit ve svou schopnost, přivést si do života ještě lepší, hezčí, atraktivnější a vhodnější ženu. Já nepotřebuju atraktivnější a hezčí ženu. Já potřebuju ženu, která to se mnou vydrží, která je chytrá, která je soběstačná, cílevědomá a samostatná. Dokáže fungovat bez toho, že bych já jí musel tahat za ručičku. Ale pokud chceš holku, která v tobě uvidí Boha, aspoň na chvilku, bude na tobě závislá, protože musí muset vodit za ručičku, poslouchej tady lovce. přesně takovou holku si zbalíš a ta až tě vycucá, tak potáhne dál se kterou s velkou pravděpodobností budeš ještě šťastnější než s tou předcházející. Určitě, určitě ne. Komplexní návod a strategii najdeš v mé e-knize, protože mám audio knize Lovsu Training, zvali, mějte se. Koukej na to. <laughs> Takže dámy a pánové, tady Majslík se s námi za chvilku rozloučí. Z dole pod videem. Shrnuto a potrženo. Jsme se tě... dozvěděli za celý video úplně kulový. Nedozvěděli jsme se vůbec nic. Nedozvěděli jsme se, co máš udělat, jak se máš chovat, takže si to zhrneme my společně. Příště bude kolovat v hlavě ta otázka, jaký získám zpět. No, Případně... tak jsem se nedozvěděl vůbec nic. Pokud ti tam běhá v hlavě dneska jako takový ten křeček v kolečku, který nevede nikam, tak to neber tak, že potřebuješ nějakou univerzální odpověď, nějaký kouzelný prášek. A zase se nedozvím svojím. nic kosmického jednorožce. Co Dobře, měží, Ježíši Kriste, hele, je dobrý být vtipnej, ale zase repetice, opakuješ se, opakovaný vtip není vtipem, ale pojďme, ano. A... Duhu, ale ber to jako spolehlivou diagnostiku toho, že si chlapem, který ještě musí na sobě zamakat, případně měl by na sobě zamakat. Ne. Naučit se přivádět si atraktivní ženy do života a mít také životní misi. Mise. Neboj se, mise, když máš smysl. Ne, nesouhlasím, absolutně nesouhlasím. Hele, dívej se. Pokud se s tebou holka rozejde, nebo se s tebou chce rozejít, nebo prostě děje se něco špatného a ty vidíš, že ten vztah kolabuje, neponižuj se. Nikdy se neponižuj. Nepros, nežebrej, nebo šašek. Zbytek funguje úplně stejně. Jednej s tou ženou jako s rovnoceným partnerem. Nebo žena s mužem, nebo muž s mužem, nebo žena s ženou. Jednejte spolu ve vztahu jako s rovnoceným partnerem. To je celý. Jednejte spolu na férovku. Žádný tréninky, žádný nabalování krásných ženských. Hele, krásná ženská je sice krásná, ale krása je pomývá. Což je tady vidět zrovna u Majzlíka krásně. Nežeru mu nic z toho, co tam vidím. Speciálně tu brutálně naloženou činku těmahle pastelkama nemůže zvednout. Nemůže zvednout. Získej lovcovo kombo. Pff. Chceš jako e-knihu i audioknihu za dva a půl litro, to si děláš srandu, ne? <laughs> ha, mo! <laughs> Eh, ale Borec to si nech, ty vole. Dobrá rada na zlato, ale toto fakt jako... <laughs> to, nemůžeš myslet vážně, ty vole. Lovec, který profituje na borcích, kteří mají nízký sebevědomí. Takže proč nevytvořit maníka a nenechat maníka v tom, že má nízký svědomí a ještě prázdnou peněženku. <laughs> dobrá cesta. Dobrá cesta fakt dobrá majzlíku, skvělý. Dobrý, tolik, toliko by se měli k nějakému trošičku menšímu ponížení Betty majzlíka. Uh, já chápu, kdo je jeho cílovkou. Jeho cílovkou jsou přesně ty Betty, Jsou to borci, stejná cílovka jako Sibiřan, stejná cílovka jako spousta dalších podobných klučíků, kteří chtějí být dospělí za každou cenu, kteří chtějí být vůdčím typem a ve finále z toho vylízá jenom to, že si myslejí, že jsou vůdčí typy, protože si kolem sebe dělají stádo betiček, do těch nesebevědomých jedinců. Celý je to hloupost. Celý tohleto toto je hloupost. Pracovat na svém sebevědomí znamená víc než jenom zbalit holku. Mít skills a mít dovednosti znamená víc než jenom zbalit holku. A někde na diskotéce se vyblbnout. Dobře, to patří do doby, kdy je ti 16, 17, 18, 19, ok, cajk. V pohodě. Žiky 30+, plus, pro boha, nebuď banán a vůbec nesleduj tohodle. To je lumík, který tě vede ze skály. Majzlík je lumik, který tě vede ke skoku ze skály. Jo? Jeho, jeho autentičnost je pro mě absolutně nulová. Jeho schopnost vyjadřovat se docela dobrý, až na to, že miluje repetice a miluje spoustu stejných výrazů a pořád za sebou je opakovat, aby to i těm nejhloupějším betičkám došlo. Statistiky absolutně prostě pasé. A balit ženy krásnější, zajímavější. Ne potřebuješ doma ženskou, která to s tebou vydrží a se kterou to vydržíš ty, ty, celý, nebo chlapa, nebo jo, chápeme se. Ty potřebuješ doma partnera, protějšek, který to s tebou vydrží a se kterým to vydržíš ty. Potřebuješ ho přibližně na stejné intelektuální úrovni, v rának v sedá, jo, nahledej si nikoho extrémně bohatějšího, protože prostě hol, tak to taky je. Nahledej si zároveň si někoho extrémně chudšího, Abys mu mohl dávat přesně podle tady majzlíka na vědomí, že ty seš ten vatař do toho doma táhne. Prostě vyrovnaný partnerství, vyrovnaná láska a ne nějaký šaškárny ty prostě. Zbalit hezčí ženskou, nepotřebuju hezkou ženskou. Z hezkých ženských jsem v životě potkal, vyfotil a já nevím, co všecko raketu. Víš co? Já budu mít radši doma ženskou, která mi udělá výborný oběd spokojený chlap, je, se to říká, chlap, který má plný břicho a prázdný koule. Jo? Ale hezká, ženská se ti o to. A z balížní se se ti o to plný břicho moc starat nebude. Tato má náháku. Dámy a pánové, majzlík měl stovky přítelkyň a umí balit ženy pomocí hypnózy. Mějte se krásně odebrat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch pokecaci a čeknout mý kofi. Budu to toho obrovský prostě moc rád. Čus, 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 čus. <laughs> prostě majzlík, ty vole. <laughs>